Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska si něco řekneme k Lipsi Tullianovi. Konkrétně k téhle knížce Lips Tullian, další dobrodružství, ale než se k ní dostanu, tak bych začal ze široka. Lips Tullian je považovaný jako jeden z výrazných milníků českého komiksu. Začal vycházet začátkem 70. let v časopise Mladý svět, cílil, že za dob hluboké normalizace právě na mladou generaci, a protože se ho snažili trošku ozvláštnit, tak si tam prosadili komiks. Scénář udělal Jaroslav Weigl, když scénář on spíš jako adaptoval, jak jsou v Americe šestákový romány, tak u nás vycházelo něco podobného a vycházela taková jako série, která měla přes 100 sešitů a vyprávěla o jako neohroženém náčelníkovi lupičů. Je to takový ten Robin Hoodovský zbojník, který má srdce na pravém místě, okrádá ty zbohatlé šlechtice a je to prostě brak a totální Bčko. No a Weiglovi to přišlo jako super námět na komiks, vzal se na pomoc Kyle Soutka a týden co týden vlastně připravovali jednu velkou komiksovou stránku do každého čísla. Úspěch to mělo obrovský, že jo, tehdy nic podobného nevycházelo. Zvýšilo to prodeje celého toho časopisu, mělo to nadšený zástupy fanoušků, ale soudruzi brzo začali dělat ty, ten Lips Tullian je moc imperialistický a po roce to zhruba zakázali. Tady ten kompletní seriál, který vycházel v Mladém světě, vyšel, už je to bude zhruba 10 let, v téhleté monster knížce Lips Tullian. A teďka z ničeho nic jsme se dočkali v uvozovkách pokračování, a to právě knihy Lips Tullian, další dobrodružství. Samotný Soutek byl ze zákazu hodně smutný, postavičku Lipse Tulliana si oblíbil a když mohl, tak ho cpal ve formě různých kamejích do jiných komiksů, který kreslil. Občas kameo, občas to byla i hlavní postava, která se jmenovala trošku jinak. No a potom, když začal spolupracovat v 80. letech s Jeskyňáři, který mu tak jako pomáhali protlačit ty jeho komiksy na světlo světa, tak si tam střihnul další dva lipsovský příběhy. Stříbrný poklad a konec Saherbergovy bandy. Oba jsou v téhleté knížce. Stříbrný poklad vychází poprvé barevně, konec Saherbergovy bandy je černobílej, oba jsou jako dokonale digitálně zrestaurovaný. A potom mám pocit, že to tady vychází úplně poprvé, ale úplně mě neberte za slovo, že nejsem nějaký extra soutkofil, tak v 90. letech, když začal znovu vycházet Mladý svět, a byl, nebo nevím jestli znovu, ale prostě byl pokus k němu přitáhnout jako tehdejší mladou generaci, tak si zase jako najmuli Soutka s Weiglem, aby psali dalšího Lipse. A bohužel to jako po čase krachlo, celý ten časopis a ty vydaný čísla tady najdete. Čili doplnění k téhleté knížce, vlastně jak je tady to velký jádro, tak tady je ten zbytek a všechno ostatní s Lipsem. Plus hromada bonusového materiálu, poznámky autorů, scénáře Jaroslava Weigla a další vše možný dodatky. Pokud jste soutkofilové, tak z tohohle budete naprosto nadšení. Sluší se asi říct, že pokud mě znáte, tak víte, že já úplně jako nejsem fanda Kai Soutka, úplně ten jeho kreslivý styl nemusím, byť ho naprosto uznávám, že ve své době byl jako hodně, hodně napřed i před jako Amerikou. A i když jako ho moc nemusím, tak tady toho Lipse Tulliana jsem si fakt strašně užil. Tady je Soutek pomalu na tvůrčím vrcholu a z každé té stránky žijíme maximum. Mě paradoxně docela sedělo to, jak on byl omezený tou jednou stránkou, nemohl tam mít jako obrovský panely, z kterých by se tulily ty jeho kozatice, ale fakt jako každý panel si musel dokonale promyslet, dával tam ty vtípky, byli si autoři vědomí toho, že tvoří brak, že to prostě mají předlohu, která se úplně nebere vážně, a ten komiks byl plný nadsázky a dokonale fungoval. Tohle se mi fakt jako strašně líbilo. No a teď jsem se dostal k těm dalším příběhům, které vznikaly právě mnohem později, a musím se přiznat, že mě trošku zklamali. Prostě rozhodně nejsou tak dobrý jako, to, jako ty původní příběhy. Jo, tyhle už mají formát klasického komiksového alba, takže autoři se mohli vyřádit, ale paradoxně díky větší volnosti míň experimentují. Jde to vidět hlavně na tom konci Saherbergovy bandy, kde už máme prakticky jako pravidelnou strukturu panelů a Soutek jako by ztratil chuť zkoušet nové věci. To je po stránce formy, po stránce kresby je to jako furt dobrý, pokud máte rádi Soutkův styl, tak vás rozhodně nesklame, furt tady jsou jako krásně vyvinuté sexy ženy, furt je tady příjemná akce, jsem tam zvlášť v tom prvním příběhu je třeba hezky zkosený panel, nebo má tam nějaký jako dobrý nápad,
ale táhne to k zemi zejména ten scénář Weigla. Nevím, co se stalo, ale tady to sebeuvědomění toho braku moc nefunguje. Že? Na jedné stránce, komiksové stránce to zkousnete, tam si to i užijete, ale ve chvíli, kdy vyprávíte jeden dlouhý příběh, tak to tam působí jako pěs na voko. Jde to nejvíc vidět na tom Stříbrném pokladu, které je, když to má být jeden příběh složený vlastně ze tří krátkých epizodek. Jo, ty situace jsou až příliš absurdní, kdy, já nevím, loupežníky tam honí stráže a po boku Lipse Tulliana běží dvě loupežničandy, které jsou do Lipse samozřejmě zamilovaný, a v průběhu té honičky se najednou začnou hádat, která z nich ho miluje víc, zastaví se, začnou se mezi sebou prát a stráže je chytí a zajmou. Což je prostě idiocie. Jo, i na poměry braku, který ví, že je brak, a i autorů, kteří si z toho dělají legraci, je tohle prostě totálně idiotská zápletka, sorry. A takových momentů je tam víc, a zvlášť ten první příběh se mi fakt četl hodně těžko. Protože i když je jakoby panelově dynamičtější a kreze zajímavější, tak ten Weiglův scénář tady hodně drhne právě na takových jako podivných momentech. Plus některé postavy se tu chovají i trochu jinak charakterově než v tom původním Lipsovi. No a pak přichází konec Zahrbergovy bandy. Tam už máme jakoby souvislejší příběh o jiném lupiči loupežníkovi, který vlastně dělá bordel a podepisuje se jako Lips Tulian, aby byl z obliga. No a tohle už mi přišlo po všech stránkách úctový. Vymizela z toho ta hravost, ten komiks je jako pravidelně panelovaný a nepřináší moc nic novýho a zůstává opravdu v té rovině jako nezajímavého braku. No a potom máme ještě ty poslední komiksy z Mladého světa. To už je jako velký špatný, jak po stránce scénáře, tak jde vidět, že ten Saudek to si s tím nedává takovou práci jako dřív. Má to leda byl načrtnutý. Prostě když srovnáte Saudka v tom roce 72, kdy na tom Lipsovi začínal, a toho Saudka z 90. let, tak ten rozdíl je tam markantní. Samotnému technickému provedení téhle knížky asi nemám co vytknout. Je to opět věc z ranku Kaja Saudek je bůh a my se mu klaníme a vydáváme ho v monstrózních luxusních publikacích, kde je vždycky komiks jenom na jedné stránce a na té druhé jsou poznámky a Weiglovy náčrtky k tomu, jak to dělal, vlastně takový scénář. Tady, co mě trošku vadilo, že občas je to hůřčitelný a vzhledem k tomu, že na té stránce zůstává hromada bílého prostoru, tak bych třeba víc ocenil, kdyby to bylo jako vedle přepsaný normálním písmem, protože ne vždycky mě bavilo ten jeho rukopis luštit, ale to je relativně detail, je tu hodně bonusů a je to fakt jako prvotřídně digitálně zrestaurovaný. Dělal to Filip Konečný, což je jako přední náš soundkolog, který si s tím jako hraje do nejmenších detailů a na té knížce to jde vidět. Co k tomu říct závěrem, hele, pokud jste Saudkovi fanoušci, tohle musíte mít doma. Pokud chcete nějaký vydání Stříbrného pokladu a konce Zahrbergovy bandy, ono už to jako vyšlo u nás několikrát, tak tohle je zdaleka to nejlepší, nejluxusnější, nejlíp udělaný. Ale pokud jste se Saudkem nikdy nepřišli do kontaktu a chtěli byste si od něho něco přečíst, tohle bych vám úplně nedoporučoval. Ty příběhy jsou opravdu po stránce scénáře průměr až podprůměr. Po stránce kresby jsou aspoň v těch prvních případech v pohodě, typický Saudek, ty poslední části už jsou horší. Jo, já jsem si schválně právě předtím přečetl tohle a ten původní Lips Tulian je úplně jiná liga. Bohužel. To je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste se dívali a komiksu zdar.